Marta Robinová. Marta Robinová, to je opravdu velikán, velikán církve. Co můžeme o ní vůbec říct? Efraim napsal knihu, která se jmenuje Jedna nebo dvě věci, které vím o Martě, protože k ní se můžeme přiblížit jenom s velkou bázní, pokorou, s respektem, úctou. Je to opravdu velká mystička naší doby. 50 let žila jenom z Eucharistie a my jsme měli tu milost, že jsme ji mohli poznat. Naše komunita byla nešena modlitbou Marty a ona nám řekla, vaše komunita patří paní Marii a je tady pro jednotu církve. A až do její smrti jsme měli tu milost, že jsme ji mohli každý rok vidět. A osobně to na mě udělalo velký dojem, protože když jsme přišli do její přítomnosti, tak jsme jako kdyby ztratili slova. Všechny otázky se ztratily, protože jsme byli opravdu uchváceni něčím z nebe a ty otázky nám připadaly banální. Je to především můj manžel, který mluvil s Martou a já jsem byla taková plachá a byla jsem ticho. Byli jsme ve tmě, protože Marta prožívala pašije a během těch pašijí plakala krvavé slzy a nesnášela světlo. Byla pořád v přítmí nebo ve tmě, když jsme vstoupili do jejího pokoje. A jednou si vzpomínám, jak kdyby její hlas mě přišel hledat. Měla úžasný hlas, protože když si představíte, že byla taková celkem schoulená, maličká, stvrklá v té posteli, tak byste nečekali, že má hlas silný, jak mladá žena, plný života a síly. A ona se obrátila na mě. A vy, madám. A já jsem řekla jednu větu, která nějakým způsobem vystoupila z mého srdce. A po několika letech jedna z mých přítelkyn byla na návštěvě u Marty a ta přítelkyně mluvila o mně a Marta zopakovala přesně tu větu, která já jsem před lety jí řekla. A pro mě to bylo něco velmi silného, jako kdyby Hospodin sám mi řekl, já slyším touhy tvého srdce. Marta byla úplně odevzdána Pánu. Prožívala to tajemství paší, Ježíšových paší, každý týden a žila jenom z Eucharistie a měla velké vyzařování po celém světě. Spolu s otcem Finem, který byl jejím duchovním otcem, založila Foyer de Charité, ohniska lásky, které jsou nyní na všech kontinentech, které se věnují tomu, že lidé tam přicházejí na duchovní cvičení. A lidé tam opravdu mají možnost přiblížit se k Bohu. Je mnoho svědectví, obrácení, milostí, které lidé přijali v těchto ohniskách lásky. Takže založila ohniska lásky a zároveň školy. Věnovala se takhle mladým, leželo jí na srdci. Marta byla velmi plodná
a byla v kontaktu s mnoha zakladateli komunit a společenství v církvi. Mnozí u ní hledali radu. V každém z těch foaje ohnisk lásky, které Marta založila, je kněz a potom zasvěcení laici. A Marta hodně mluvila o všeobecném kněžství věřících a velmi nějak tak se usilovala o uznání této důstojnosti všeobecného kněžství věřících. O Martě by se dalo toho velmi mnoho říct a doufám, že to, co sdílím, vám dá chuť se s ní více seznámit, přečíst knížku, která o ní byla napsaná. I v češtině byla vydána jedna knížka o ní. A stojí za to opravdu vstoupit do důvěrného vztahu s Martou. Marta se také velice věnovala přímluvnému modlitbě za duše. Posílala jim balíky a starala se o vězně. Velmi se modlila za lidi v těžkých situacích. Prosme tedy Martu, aby nám dala okusit svou blízkost, abychom také od ní přijali tu milost modlitby a také milost odevzdat celý svůj život Pánu.